Dobrý den, dámy a pánové. Je mě ctí, že mohu zahájit tento odpolední blok o eurovolbách, které se na nás ženou. Zároveň vím po mnoha a mnoha letech v ODS, že vystupovat po obědové pauze je velmi, velmi, ale velmi, skutečně velmi nebezpečná věc. Takže já se pokusím ty, kteří se ještě neprobudili, tak je neprobouzet. Téma jste viděli, je to energetika, věda a výzkum. Mačkám zelený. Ano, už mačkám správný zelený. Zelených je víc tady klačí těch zelených. Já když jsem přemýšlel, jak zahájit povídání o energetice a věde výzkumu, které vždycky slyším, že energetika je složitá, jak to vysvětlit, a je to pravdou, protože energetika je složitá, ale za to zase je nesmírně nebezpečná a vlivná. A když jsem poslouchal tady dopoledne, tak jsem asi do 20 slov napočítal, pak už jsem to přestal počítat, už se mě to nebavilo, zaznělo slovo rozum, které charakterizuje, já myslím, že skoro charakterizuje historii ODS. Vždycky jsme byli ti rozumní, kteří varovali před jedním, druhým extrémem. Měli jsme obavy před přílišnou aktivitou a zároveň jsme varovali před zase přílišnými metodami, které byly. V Evropské unii, tak jak my jsme to s Honzou Zahradilem zažívali, tak se ukazuje, že ten náš rozumný přístup toho rozumu je velmi důležitý, protože podléhat jednotlivým, jednoduchým ideologickým kliše je velmi jednoduché. My jsme vždy tvrdili, že chceme být v Evropě, že chceme být v té Evropě, která je rozumná, která přijímá členské státy, členské státy, které sebe si váží navzájem, které se respektují, které nejsou řízeny a kontrolovány nějakou kontrolní komisí zvanou komise, ale že to je dobrá spolupráce, která pomáhá tomu všemu. Ukazuje se, že jsme měli pravdu, to, co jsme vždycky říkali, že Evropská unie nemůže takhle dál pokračovat, protože se rozletí sama sebe, protože se mění politické situace v jednotlivých zemích. Zase jsme měli pravdu a naší výhodou bylo to, že jsme doma a venku, tedy v Bruselu, vždycky hovořili stejným jazykem. To nebývá běžné u českých europoslanců a můžeme o tom s oba dva s Honzou hodně vykládat. Já jsem velmi rád, že se podařila sestavit kandidátka, která každá ta osoba, která na ní je, má svůj příběh, má svůj rozum, má svůj názor, jak má vypadat ta budoucí Evropa, a nashodujeme se na tom základním tématu, že naším zájmem je bránit národní zájmy. Není to žádné sprosté slovo, všichni to dělají. Všichni bojují o národní zájmy a ten rozum a ten mozek je velmi uspořádaná, těžká materie. Vidíte na našem top lídrovi, jak na té vratké evropské židli ten mozek ho vyvrací z té úplně kolmé pozice. Nevím, jestli nebudu vyloučet z naší dvoučleného klubu, ale na to nemá Honza dostatek hlasů, takže my jsme klubem. Zase na druhé straně, když si vezmete tento dvoučlený, dvouhlavý klub, pamatujeme si, kde nás bylo 9. A měli jsme jiné problémy, zase 9 lidí bylo složitějších. Takhle tento dvoučlený klub se nepřehlasovává, ale to, co se povedlo Honzovi, že se stal špicn kandidátem třetí největší frakce v Evropském parlamentu, je absolutně výjimečné a Honza si to skutečně velmi odpracoval, a to mohu posoudit z vlastního života, který spolu trávíme už nějaký pátek. To, proč jsem začal hovořit o energetice, je stav, kdy loni byla přijata velká reforma. Někteří pamětníci tvrdí, že
rozhodnutí o takzvaném zimním energetickém balíčku je největší historický zásah administrativní do jednoho velkého odvětví ekonomiky, který bude mít obrovský dopad do ekonomik jednotlivých států, ale zároveň i do těch nejobyčejnějších životů lidí, kterým ekonomika nebo energetika nemusí vůbec nic říkat, Evropský parlament už tím tuplem ne. Odhady nákladů se jenom můžete podívat. Já jsem záměrně tam dal ty nuly, dodatečné náklady, které to vyvolá, tato akce v nejbližších desetiletích. To je bilion, jenom kdybyste počítali ty nuly, tak je nepočítejte, já vám řeknu, kontrolovali to i mý asistenti, jestli jsem se nesek. Svaz průmyslu odhaduje 500 až 1000 miliard, takže ten odhad je podobný a MPO to tež. To znamená, že dojde skutečně k velmi znatelným dopadům do ekonomik. Bohužel klimatické změny se staly ideologií. Můžeme diskutovat, jestli s tím někdo souhlasí, nesouhlasí. Nepodstatné. Důsledek je ten, že to, co komise předložila jako původní návrh, bylo ještě docela rozumné. Stal se z toho tento velmi drastický, dramatický dopad do energetiky a bude na nás, na těch, kteří případně budou zvoleni. A ODS tam nesmí chybět, protože má ten rozum a ten rozum je tím velmi důležitým. Co nám se povedlo, když jsme konkrétní a co do budoucna je velmi důležité, nám se podařilo, že v rámci tohoto energetického balíčku jsme ve spolupráci s polskými kolegy, španělskými kolegy, s německými kolegy se dohodli, že tyto dopady na regiony, které to bude znamenat skutečně velmi tvrdý zásah, protože to bude znamenat ukončení nejenom těžby uhlí, kde byl možná ten problém, ale využívání uhlí obecně z dopady do dopravy, do centrálního vytápění je tak dramatický, že se musí s tím něco udělat. Takže poprvé snad v historii Evropské unie se podařilo dohodnout, že Evropská unie tyto dopady bude financovat, že to bude docela velký balík peněz a já si troufám říct, že pro ty regiony to může být docela i, nazývám to Marshallovým plánem, že tyto regiony touto změnou budou muset projít. V našem případě to se to týká Moravskoslezského kraje, Ústí, Karlových Varů, a bude záležet na těch regionech, jak to zvládnou, pokud do toho samozřejmě nestoupí vláda se svými geniálními nápady, že za to bude stavět nějaké kluziště a podobně. Představa, že aby se naplnili ty všechny cíle, že bude jenom z energie z obnovitelných zdrojů, je dost v této chvíli dost naivní, docela šílená. Protože pro nás při množství větru, který tady fouká, tak bychom museli možná vymlátit nějakou Šumavu, Jeseníky, Beskydy. Ale nechci šířit poplašné zprávy, ale zkrátka tady není prostor, nemáme přímořské oblasti. A takto, když se podíváte na Evropu z kosmu, takhle svítí Evropa, lehce najdete Českou republiku, takhle svítí Evropa a pokud se půjde jenom bez toho rozumu, tak bude velmi těžké, protože ideologicky nerozsvítíte žádnou žárovku. A zelenou ideologií zkrátka to nebude fungovat. Ale proto je potřeba toho rozumu a řešení, jak s tímto nakládat. Poslední věda a výzkum je možná jedním z těch cílů a směrů, které to můžou nám v tom pomoci. Zase věda výzkum, jenom ukázka o tom, jak hovořím vláda s velkými slovy, to je čerpání z největšího fondu Evropské unie, z takzvaného Horizontu, Horizont 2020. Vidíte, že Česká republika v přepočtu na jednoho obyvatele je někde velmi dole. Když se podíváte na čerpání obecně, tak staré země, to je ta Evropská 15, ten první sloupec, tak je zhruba asi na 95%, nové členské země 13. Věda výzkum nám otevírá obrovské možnosti, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, je to obrovský biznis.
pro minulé období to bylo 80 miliard eur, pro příští to bude 100 až 150 miliard eur. Pokud se nepodaří nám stoupit a prolomit tuto bariéru, tak naši věci budou prchat z České republiky, protože půjdou za jiným prostorem. Věda se stala mezinárodní záležitostí. Už to není jenom tak, že si, já se omlouvám všem vědcům, ale že si někdo šmudlí něco v garáži nebo na malém výzkumáku. Jsou to týmy, ohromné peníze, a pokud se nám nepodaří do tohoto vstoupit, tak budeme mít velký problém s konkurenceschopností. Budeme se dívat, jak nám tady tento Orient Express ujíždí s luxusními vědou, kterou zpětně budeme nakupovat, její výsledky budeme nakupovat u nás doma. Zase v tomhle jsme také nebyli jako ODS vůbec žádní spáči, protože toho se týká i kosmický výzkum, kde tady v Praze jedna z největších agentur evropských GSA se nám podařilo po 3 letech zase spolupráci s Itálií, trochu s Německem, s dalšími zeměmi se nám podařilo prosadit, že tady bude se starat o další kosmické projekty, jako je Kopernikus a GovSatcom. Kopernikus je sledování se Země, monitorování z kosmu Země, a GovSatcom je komunikace pomocí satelitu. Minulý týden to bylo definitivně schváleno, takže tady bude jedna z největších agentur, která bude mít dosah zhruba na 16 miliard eur. Myslím si, že to je něco, za co se ODS vůbec nemusí stydět. A končím zase tím obrázkem toho mozku, rozumu, který my potřebujeme, a myslím si, že ho potřebuje hlavně Česká republika, aby takový s rozumem lidé do Evropského parlamentu přicházeli. Děkuji za pozornost.